Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pěkina. Už slyšíte komentátora, který nás vítá. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 27. dubna 2020. V minulém pořadu z 20. dubna byla položena otázka související s přenosem svátku dne konce druhé světové války ze 2. na 3. září. A podle zpětných vazeb to vypadá, že vaše odpověď ponechala mnoho nevyjasněného. Lidé tak žádají komentáře ke konkrétním věcem. A jak známo, tak podle informací TAS například Peskov nekomentoval přenos oslav dne konce druhé světové války. Já přečtu hned dvě otázky od dvou návštěvníků s prosbou o podrobnější komentář k této věci. Valerii Viktoroviči, Putin podepsal zákon o přenosu data dne konce druhé světové války a příčiny tohoto přenesení nevysvětlil. Neradi bychom si mysleli, že to bylo podniknuto kvůli výchově pokolení nepamatujících si svůj původ, nebo kvůli zaretušování dne smutku kvůli Beslanu. V čem tkví příčina přijetí zákona je jasné, ale z jakých příčin ho podepsal Gasudár? A druhá otázka od Viktora. Putin ten zákon podepsal, není to zrada, nač vybičovávat již tak velice napjatou vnitřní situaci? Což nechápe, že se takto stále více znemožňuje? Dříve jsem Putina ve všem podporoval, ale v posledních 2 letech jako by ho vyměnili. Okomentujte prosím, co si o tom myslíte. Tady bych hned chtěl podotknout, že kdyby ten člověk pochopil příčiny přijetí tohoto zákona, tak by chápal i příčiny toho, proč ten zákon Putin podepsal. A je očividné, proč Peskov nekomentoval samotné přijetí toho zákona, jeho podepsání prezidentem Gasudárem, protože ta otázka je velice složitá. Jednak je okolo toho velmi mnoho lží a navíc má ta otázka více vrstev. O žádnou zradu ze strany Putina se i přes podpis toho zákona nejedná. To je třeba si ujasnit, jakože jedna a jedna jsou dvě. Je třeba pochopit jednoduchou věc. Při řízení státu ten, kdo stojí v jeho čele, nikdy, jednoduše nikdy, nemůže být zcela samostatný a nezávislý, aby všechno probíhalo jen podle jeho přání. Ta věc se má tak, že objektivně ve všech státech i v nadnárodním řízení vznikají klanově korporativní skupiny, které mají svůj vlastní názor na probíhající procesy i ve vztahu ke konkrétním státům. Prosazují své zájmy a ovlivňují řízení tak, že ty procesy, které jsou pod jejich kontrolou, fakticky vydírají hlavu státu, aby byl učiněn ten či onen krok, aby hlava státu jednala tak a ne jinak. Vždyť to tak bylo historicky při řízení jakéhokoliv státu. Abyste chápali, co je to stát, je dobré si přečíst tu práci o něm. V papírové podobě je to ve 2. knize o světě křivých zrcadel. V knize o světě křivých zrcadel 2. Takže podstatou té nespokojenosti je, vy tvrdíte, že se snaží udělat něco pro stát a ve skutečnosti to a to neudělal, nebo že to vypadá, jako by ho vyměnili. To vše se zakládá na tom, že je řízení hodnoceno jen podle toho, co udělal prezident, co udělal premiér a už nejsou hodnoceny všechny ty spodní proudy. Proč to udělal a k čemu to vedlo? Co vedlo k tomu, že bylo přijato to či ono rozhodnutí? Když měl SSSR kritický nedostatek vlastních kádrů,
A Sovětský svaz s ohledem na svou zdrojovou stabilitu nemohl bojovat proti celému světu, takže když se potřeboval znovu nadechnout, krátký oddychový čas, nějakou dobu, aby se připravil na novou válku, tak v SSSR proběhly takzvané v uvozovkách stalinské represe. Stalin byl ve jménu záchrany státu nucen ustoupit klanově korporativnímu ultimátu, aby zachránil stát a dokázal ho připravit na budoucí válku, aby katastrofa nenastala hned. A potom ty represe otočil proti těm, kteří s nimi začali. A teď jsou nejvíce oplakáváni ti, kteří je sami využívali proti lidem. Tu společnost Memoriál vůbec lidé nezajímají, ti pláčou přesně nad těmi katy, kteří tenkrát lidi likvidovali. To oni jsou předmětem té jejich péče. A souhlas s provedením represí se nedá porovnat se souhlasem s penzijní reformou nebo s podepsáním toho současného zákona o přenosu data ze druhého na třetího. To vůbec není to samé. Vůbec to není to samé. Umožňuje to zachovat stát i lidi v něm, umožňuje to manévrovat do budoucna. To vše se řeší. Putin takto v řízení projevuje svou konceptuální moc. A mimochodem je v tom jediný z celého toho mocenského Olympu, je jedinou hlavou státu uplatňující globální politiku. Takže o žádné zradě nemůže být řeči. Problém je v tom, vždyť čemu měl na pomoci ten přenos dne konce druhé světové války? Aby se vzbouřil Kavkaz. Co se tam v té době dělo? Ve stejnou dobu se tam lidé bránili, mám na mysli na Kavkazu. Vyšli do ulic protestovat proti těm samoizolačním opatřením a teď si představte i další takové problémy jinde a jak se to všechno rozbíhá. To právě v souvislosti s tím dostal Putin ultimátum, jenže si tak s prominutím sami naběhli. Putin tak získal možnost provést manévr. Oni si mysleli, že tak vyhráli, jenže se jim nepovedlo vybičovat lidi do té míry, aby z toho byl Majdan a následně státní převrat a občanská válka v našem státě. Putin tak ale získal možnost manévrovat v globální politice. Abyste pochopili, o co jde, musíte se vrátit k tomu, co se vlastně stalo tím podpisem. A proč já jsem říkal, že nejsou žádné důvody k tomu přenosu data ze druhého na třetího? A mimochodem, kdyby s podobným názorem nepřišel jen náš fond, ale bylo by to podpořeno všemi lidmi, tak by v podstatě, mám na mysli bez manifestací, kdyby byl sformován určitý konsenzus v informačním poli, tak by k tomu přenosu možná ani nedošlo, jenže kdyby jsou chyby. Stalo se to tak, jak se to stalo, ale my musíme přece vědět, oč tu jde. Jakmile jsem řekl, že proto nebyly žádné důvody, tak mi začali lidé posílat zprávy. Jen se podívej, Stalin přece vydal rozhodnutí, že dnem porážky Japonska je 3. září. Tady je medaile, kde je jasně uvedeno 3. září. A já na to, ano, to je pravda, to vše je pravda. Já se jen ptám, jaký to má vztah k tomu, co jsem řekl já. Jen si povšimněte, že v tom zákonu podepsaném Putinem vůbec od počátku tu je řeč o datu konce druhé světové války. A o svátku a medaili na počest porážky Japonska. Můžete namítat, no promiňte, ale ta porážka Japonska přece znamená konec druhé světové války. Tak za prvé to automaticky neznamená konec druhé světové války, to vůbec ne. A za druhé, to mi promiňte, tu jde o porážku Japonska a ne o den konce druhé světové války.
Vždyť kdo může tvrdit, že 2. září nebo 2. září skončila druhá světová válka? V odborném společenství je doposud tak jako tak probírána otázka, zda druhá světová válka opravdu skončila 2. září, tím podpisem kapitulace na bitevní lodi Missouri japonským velením. A ta otázka vůbec není bezpředmětná, ale já jsem přece mluvil o tom, že válka skončila 2. září. Abyste to vše pochopili, musíte vědět, jak jsou vedeny války, jakými metodami, jak dlouho trvají, jak jsou začínány a jak ukončovány. Podrobněji se o těchto teoretických otázkách dozvíte v práci Válka. Abychom se dostali k té 2. světové válce, uděláme si takové malé nahlédnutí do dějin. Každá válka je vedena za účelem dosažení nějakých cílů. V podstatě je souhrnná definice války taková. Jedná se o zmocnění se cizích, o soubor opatření zaměřených na zmocnění se cizích energetických, přírodních a lidských zdrojů. V tomto pořadí. A dokud se toho nezmocnili, dokud nedošlo ke splnění těchto cílů, válka pokračuje. A v roce 1945 ještě nebylo fakticky jasné, tím ustanovením svátku porážky Japonska přece nebylo řečeno, že tím fakticky skončila válka. Jejich cílů přece nebylo dosaženo. A války vždy trvají tak dlouho, jak je to zapotřebí pro dosažení jejich cílů. Ve světě je známá 100letá válka, také 30letá válka, kdy jedny a ty samé státy bojovaly jednou na jedné, po druhé na druhé straně, nebo si vzali oddechový čas. Nebo došlo k hromadné přestávce, aby státy nahromadily zdroje. Válka je velice nákladná záležitost. Všechno je to v pohybu. Všechno se to vzájemně prolíná. Ale dokud nebylo dosaženo cíle války, tak probíhá. A s ohledem na 2. světovou válku v roce 1945 nebylo vůbec zřejmé, zda válka skončila. Proto také Stalin a sovětské vedení, nejvyšší sovět, vydal výnos o tom, že byla ukončena válka s Japonskem a k připomínce toho byl ustanoven svátek vítězství. A nikdo tu otázku nestavil tak, že to znamená i konec 2. světové války. Všem bylo jasné, že státy, které se v průběhu té 2. světové války velice vyčerpaly, potřebují určitou dočasnou pauzu. Je takové úsloví, které s oblibou používají různí ti vlastenci. Jednou za 100 let se celá Evropa vypraví na Rusko, aby tady dostala pořádně přes čumák. Vždyť si to vezměte rok 1612, 1710 nebo 1709, počítáme-li to od bitvy u Poltavy, 1812, 1914, tedy každých 100 let k nám přichází s válkou. A v té práci Válka je víceméně dostatečně popsán proces přípravy takové války, kdy byla naplánována první světová válka, jak probíhala příprava. Celých 100 let na to státy a národy byly připravovány, zakládaly se aliance, připravovala se ekonomika, aby ta válka mohla proběhnout. K válce vždy dojde tehdy, kdy je k tomu připraven subjekt řízení, který ji vede. Může se jednat o státní nebo také nadnárodní subjekt. Světové války jsou vedeny nadnárodním subjektem. Nezávisle na tom, že si první světovou válku nikdo nepřál, byla nevyhnutelná. Proto také německý velvyslanec
Purtales plakal, když Rusku vyhlašoval válku. A proto také ruský ministr zahraničí Sazonov plakal na tribuně státní dumy, když oznamoval začátek války. Neboť si oba uvědomovali, jakou katastrofu znamená pro jejich státy účast v této válce. A my jsme nejednou mluvili o tom, že není správné mluvit o první a druhé světové válce jako o samostatných válkách 20. století. Mluvili jsme o tom, že první i druhá světová válka byly dvě etapy jedné války. A tohle si uvědomovali například důstojníci ruského generálního štábu, důstojníci hlavní výzvědné služby, ústřední dělostřelecké služby, kteří provedli velkou říjnovou socialistickou revoluci, aby zachránili stát. Oni si to uvědomovali a chápal to také například bílý generál Slaščov, který byl lítým nepřítelem sovětské moci, ale když se ocitnul v cizině a promyslel si, za čí zájmy reálně bojoval a co je zapotřebí udělat pro Rusko, tak se vrátil a začal učit v důstojnických kurzech ve vojenské akademii a připravoval ty velitele, kteří potom porazili Německo. A byli i jiní. Někdo chápal, že Sovětský svaz potřebuje pomoc bez ohledu na ideologii. A stejně jako Slaščov začali se sovětskou mocí spolupracovat a druzí odmítali pomáhat přímo, ale bojovali například v armádách spojeneckých států. A ti, kteří zcela bezpodmínečně odmítali sovětskou moc, odmítali i Rusko jako takové, odvrhli ho. To byl například generál Krasnov, kterému ten moderátor Kyseljov navrhuje tomu fašistickému zmetkovi postavit památník. Tvrdí, že si ho zaslouží stejně jako ostatní ten, co kázal o zabíjení Rusů a sloužil Hitlerovi. Tak proč bychom mu za tyto jeho činy nepostavili památník? Vždyť to byl hrdina, ruský patriot. To vám už musí opravdu přeskočit, abyste z Krasnova dělali ruského vlastence. Co to musíte být sám za zmetka? Proč by tedy rovnou nenazval ruským vlastencem Gruppenführera Škuro, nebo rovnou Hitlera či Goebbelse, Göringa, Himmlera? Proč zůstávat na půl cesty stát? Takže ruští vlastenci nezávisle na svých ideologických přesvědčeních, například velkokníže Aleksandr Michajlovič, ten už za občanské války pochopil, že bolševici mají pravdu. Jen ještě nedokázal rozlišit trockisty a bolševiky. Rusko nemělo dostatek kádrů, to je v té práci o bolševismu. Přečtěte si ji. Takže všem bylo jasné, skončila první světová válka a všem bylo jasné, že svět má opět maximálně 20letý oddychový čas a ta válka vzplane znovu. Za těch 20 let je tedy třeba stihnout industrializovat Rusko, vytvořit silnou armádu a posílit vědu, jinak bude Rusko převálcováno. Jak to řekl Stalin v roce 1931, musíme to dohnat za 10 let, jinak nás převálcují. Bylo to zcela jasné. A zatímco okolo první světové války, okolo jejího časového vymezení, je vše jasné, kdy začala, kdy skončila a proč je to jasné. Protože nehledě na to, že s ohledem na Rusko nebylo dosaženo jeho úplné likvidace, jak to měla za cíl únorová revoluce, tak celkově byly cíle první etapy světové války 20. století ukončeny, tedy ne ukončeny, bylo dosaženo plánovaných výsledků. Jediné selhání bylo s Ruskem, ale stejně bylo v plánu, že ho s konečnou platností vyřídí jeden z evropských subjektů. A zda ho dorazí díky tomu, že se SSSR vydá na pomoc nějaké evropské revoluci,
Nebo půjde o vpád, to už bylo jen otázkou taktiky. Rusko ale mělo být tak jako tak doraženo. Mělo to proběhnout podobně jako s Napoleonem z Francií. Francie znamenala pro Velkou Británii příliš velkou hrozbu. Měla silné námořnictvo, vlastní strategii globalizace, i když tedy jen v podobě vnější politiky, ne té globální, ale stejně tam dosadili Napoleona, rozpoutali napoleonovské války a jaký byl výsledek? Zatímco před Velkou francouzskou revolucí měla Francie 27 milionů, tak po jejím ukončení jich zbylo 17 a prudce se snížila i kvalita obyvatelstva. Prakticky veškeré mužské obyvatelstvo utrpělo citelné ztráty. Zbylo tam hodně válečných mrzáků, takže Francie byla velice silně podlomena. Něco podobného bylo v plánu s Ruskem díky únorové revoluci. Aby se část republik odtrhla, vytvořily se nové státy a zbylá část. Oni si velmi dobře uvědomovali, jaký je zdrojový potenciál Ruska a že jedna revoluce stačit nebude, že bude muset následovat druhá etapa. A ta druhá etapa měla proběhnout za druhé světové války. A skutečnost, že do začátku druhé světové války Rusko získalo zcela jinou kvalitu, byla pro globální řízení nepříjemným překvapením. A následný úkol vyjádřil Truman. Uvidíme-li, že vítězí Rusko, budeme pomáhat Německu. Uvidíme-li, že vítězí Německo, budeme pomáhat Rusku. Vždy pomůžeme tomu slabšímu. Jen ať se vzájemně pobíjejí co nejdéle. A v podstatě už okolo začátku druhé světové války probíhal velice závažný spor o tom, kdy reálně začala. Zda to bylo v roce 1936, kdy došlo ke španělské revoluci. Nebo zda to bylo v roce 1937, kdy Japonsko vtrhlo do Číny. Nebo zda to bylo v roce 1938, kdy proběhl Anschluss Rakouska a přerozdělení Československa. Nebo zda začala v roce 1939. Jednohlasně to víceméně, tedy ne jednohlasně, ale řekněme díky souhrnu příčin, se trvá na tom, že druhá světová válka začala 1. září roku 1939. A proč? No jen proto, že na ty předchozí etapy se SSSR lomeno Rusko jako účastník nedostavil. Ale když došlo k útoku na Polsko, tak Sovětský svaz neměl na vybranou a nemohl zůstat stranou. A to z toho jednoduchého důvodu, že Polsko okupovalo ta území, která podle linie Kurzonovy linie náležela Rusku, Sovětskému svazu. Když Hitler Stalinovi nabízel větší území, tak ho odmítl a chtěl jen to, co bylo mezinárodně uznáno, jen v těchto hranicích. To bylo až, abychom si s tím poradili, nač stačil zdrojový potenciál státu. Když přišel čas, tak Stalin zabral i Zakarpatskou oblast. Vždyť jak dlouho je možné týrat lidi a pěstovat z nich svědomé a banderovce, lidi služebné, aby Rusové bojovali proti Rusům? A jestliže je takový galimatyáš okolo začátku druhé světové války, tak s jejím koncem je to ještě horší. Jak říkám, mnozí si dokonce pokládají otázku, zda ta druhá světová válka vůbec toho 2. září skončila. Minulej jsem řekl, že tehdy skončila a nyní to zopakuji. Ano, druhá světová válka skončila 2. září. A nyní to vezmu podrobněji. Takže když byla 2. září na bitevní lodi Missouri podepsána kapitulace japonská, tak vůbec nebylo jasné, zda druhá světová válka vůbec skončila. Nikdo z jejich účastníků to nevěděl, a to z jednoho důvodu, že
těch cílů druhé etapy světové války 20. století nebylo dosaženo, a to tak, že vůbec Sovětský svaz nejenže se zachoval SSSR lomeno Rusko, ale navíc jako globální subjekt řízení posílil, což bylo pro ně absolutně nepřijatelné. Ale válka přece také může skončit porážkou toho, který sledoval nějaké své cíle. Zaútočil, ale nevyšlo mu to. Zde by to bylo možné nazvat porážkou, ale já mluvím o tom, že to bylo nejasné. A proč říkám, že to bylo nejasné? Protože se všechny státy rozhodly vzít si dočasný oddechový čas, aby obnovili své zdroje, vyhodnotili, jak postupovat dál podle dalšího vývoje situace. Takže skončila ta druhá světová válka nebo ne? Jedním ze segmentů druhé etapy světové války bylo přerozdělení koloniálních držav. A jednou z takových kolonií byla i současná Korea, jak ta severní, tak i jižní. Mám na mysli zeměpisně, ne jako stát. A proč je nyní takto rozdělená? Protože tam existují rozdílné státy. V roce 1950 v Koreji začala válka. Logicky, absolutně logicky, se jednalo o pokračování druhé světové války. A když v roce 1955 začala válka ve Vietnamu, tak to byl zcela jasný důsledek druhé světové války. Byly zde řešeny otázky přestavby světa na základě výsledků druhé etapy světové války 20. století v rámci vlastnictví koloniálních zdrojů. Takže válka pokračovala, řešily se otázky druhé světové války. A my přitom tvrdíme, že 2. září 1945 druhá světová válka skončila. Proč? Uznávat do té či oné míry, že druhá světová válka skončila podpisem kapitulace Japonska 2. září, začal Sovětský svaz hned, zdůrazňuji hned po Stalinově smrti. Do té doby se o žádném ukončení druhé světové války vůbec nemluvilo. Vůbec ne. Neexistoval ani jediný proces, který by ukazoval na to, že druhá světová válka skončila. Navíc se všichni usilovně na válku připravovali. USA vypracovávaly různé plány jaderného útoku na SSSR. V SSSR s běsilým tempem probíhala výroba jaderných zbraní. Přičemž se přitom nehledělo na náklady, důležitá byla rychlost. Bomba musela být vyrobena co nejrychleji. A všechno to gradovalo. Už v roce 1946 začalo to, čemu se dnes říká studená válka. A všichni tehdy hodnotili tu dobu jako oddechový čas před bojem, před pokračováním války. Opakuji, že všem tehdejším generálům bylo jasné, že je-li druhá světová válka důsledkem té první, že jednáli se o dvě etapy jedné války. No jen si to vezměte, první světová válka začala v roce 1914 a konec druhé světové války, jestliže za něj podmínečně budeme považovat porážku Německa a Japonska, byl v roce 1945 a to dělá celkem 31 let. A co ta 30-letá válka, 100-letá válka? Cílů v podstatě nedosáhla ani jedna z válčících stran. My jsme neodrazili agresi natolik, abychom se mohli cítit bezpeční, a ti, kteří rozpoutali první a druhou světovou válku, tedy tu světovou válku 20. století, nedosáhli hlavní složky, kterou byla likvidace Ruska jako subjektu řízení globální úrovně,
který realizuje alternativní globalizaci, buduje alternativní svět. Teď s oblibou říkají, že ruské impérium bylo impérium na ruby, které zachraňovalo všechny národy, které do něj vstoupily. Britské impérium, francouzské impérium, německé impérium. Ti všichni potlačovali národy, které kolonizovali. Tyto národy neměly žádnou šanci stát se v těchto impériích elitou. Co bylo Indii platné, že byla perlou v koruně britského impéria? Stali se snad Indové rovní anglické aristokracii? A co v Rusku? Jakýkoliv připojený národ, kolik gruzínských knížat se například okamžitě začlenilo do ruské elity, třeba Bagration. Takže, protože těch cílů nebylo dosaženo, všichni si uvědomovali, že ten boj bude pokračovat. A co se stalo hned potom, co zemřel Stalin? Sovětské vedení začalo před Západem kapitulovat zcela. Jak bych to řekl? Zcela bezdůvodně. Okamžitě se z USA usmířili s ohledem na Koreu. Absolutně ignorovali začátek války ve Vietnamu. A ten rok 1955 byl mimochodem velice zajímavý. Jednalo se o rok přípravy návštěvy Chruščova u královny Velké Británie. Navštívil Velkou Británii. A v roce 1955 při přípravě této návštěvy vyšla najevo ta věc, že Sovětský svaz odmítl uspokojit jakékoliv nároky společnosti Lena Goldfields. V roce 1955 se poprvé při přípravě návštěvy Chruščova tato otázka znovu vynořila. Chruščov očividně již něco přislíbil, jestliže se ta návštěva konala na tak vysoké úrovni. Ale nás teď přece zajímá otázka začátku, tedy konce druhé světové války. Proč právě 2. září? To poté, kdy Stalin zemřel, se začalo mluvit o konci druhé světové války, který byl 2. září. Tato věc byla neustále rozviřována a ve vědeckém společenství v širokých masách byla ukotvena v období takzvaného detente. Jak se tomu říká na západě, nebo období uvolňování mezinárodního napětí, jak se tomu říkalo rusky. Toto období, které charakterizují, tedy vymezují přibližně od roku 1969 do roku 1979, kdy SSSR vstoupil s vojsky do Afghánistánu, což prý vyvolalo nové napětí, prý. Z vnějšího pohledu to tak vypadalo, ale ve skutečnosti to tak nebylo. Jednalo se o velké divadlo. Ale zajímavé je, jak vzniklo to období uvolňování. V roce 1967 se v červnu konalo plénum UVKSSS, na kterém tak říkajíc rozdrtili komsomolce. Šlo o poslední lidi, kteří upřímně věřili v budování socialismu a komunismu v Sovětském svazu. Přesně měsíc po tomto plénu se Kosygin, předseda rady ministrů, setkal s americkým prezidentem Johnsonem. A v roce 1968 byla 5. ledna podepsána dohoda, na základě které SSSR uznal všechny finanční nároky společnosti Lena Goldfields, přičemž Lena Goldfields získala podle té dohody právo vypořádat se všemi zainteresovanými. To znamená, že hlavním operátorem ve věci této dohody se stala Velká Británie a ne Sovětský svaz. Sovětský svaz jen platil, měl jen platit a kát se od roku 1968. A již v roce 1969 se vše začalo připravovat k uzavření dohody z Helsinek. A ve stejné době v roce 1971 byl zrušen zlatý standard dolaru,
přestal být krytý zlatem. Dolar se v podstatě zhroutil. A všichni čekali jen na jedno, že SSSR, ten nejsilnější globální subjekt řízení na planetě Zemi, začne obchodovat v rublech. Ale Sovětský svaz obchodovat v rublech odmítl a všem oznámil, že jeho zahraniční obchod bude probíhat jen v dolarech. To byl pro celý svět šok. Vítězství ekonomické, politické, důkaz toho, že SSSR buduje tu správnou společnost, to vítězství již držel ve svých rukou a přesto se Sovětský svaz sám v roce 1971 podřídil USA. V té knize o světě křivých zrcadel je část o tom, jak ve skutečnosti probíhala studená válka. A aby Sovětský svaz mohl zradit toto své směřování, vybudování spravedlivé společnosti v celém světě, mám na mysli sovětskou partajní nomenklaturu, aby ji na její cestě zrady nic nebrzdilo, proběhla v roce 1968 ve Francii takzvaná studentská revoluce. V jejímž důsledku byl svržen francouzský prezident de Gaulle. A čím byl ten de Gaulle zajímavý? Nejen tím, že poslal do USA řezané papírky a chtěl za ně zlato. De Gaulle všude trval na tom, že veškerý světový obchod má být založen na rublu, na sovětském rublu. S tím neustále přijížděl za sovětským vedením. De Gaulle jim byl trnem v patě, stál jim v cestě, bránil tomu, aby mohli zradit stát a přičlenit se k západu. To právě na tom plénu v roce 1967, po tom vypořádání se s komsomolci, a je zbytečné hledat v materiálu toho pléna to, o čem tu teď mluvím. Hlavní byl ten princip zbavit se lidí, kteří upřímně hodlali budovat socialismus a komunismus. Potom tu nezbyli lidé, kteří by posouvali stát přímo tímto směrem. A všechny následující kroky ukazují na to, že partajní sovětská nomenklatura začala usilovně pracovat na tom, aby se stala segmentem západního světa, aby ji přijali do západní korporace. Takže SSSR se prostě vzdal a začal svými zdroji podporovat západ, aby to ten dokázal doklepat do té doby, než bude možné odstřelit SSSR, který byl pořád příliš zdrojově stabilní. Je tedy možné mít za to, že právě od tohoto okamžiku se svět vydal, tedy on se k tomu ukončení druhé světové války posouval už dříve, ale reálně bylo rozhodnuto o tom, zda bude druhá světová válka ukončena toho 2. září 1945 nebo ne. Reálně o tom bylo rozhodnuto až v roce 1995, kdy ve výčtu státních svátků zmizel svátek Dne vítězství nad Japonskem, který se slavil 3. září a objevil se do té doby neexistující svátek Dne konce druhé světové války. To tehdy došlo k té záměně. A právě v tom roce 1995 začalo být zcela jasné, že druhá světová válka skončila 2. září, že to byl konec, že potom už SSSR jen ustupoval ze svých pozic a z historického hlediska bylo dosaženo cíle druhé světové války, kterým byla likvidace SSSR / Ruska jako subjektu globální politiky, jako jediného uceleného státu. Bylo ho dosaženo v tom roce 1995. Nemohl to udělat už v roce 1991, až v roce 1995
Jelcin mohl tuto věc dát takto najevo. A právě tehdy vznikly všechny ty otázky. Co se to stalo? Měli jsme tu svátek vítězství nad Japonskem a nyní je z toho jakýsi konec druhé světové války. To tam došlo k té záměně. A když nám teď tvrdí, že je nutné slavit vítězství a zařadit to slavné vojenské, jak bych to řekl, no prostě, že pamětní datum 2. září je podmíněno tím, že jsme konec války slavili 3. září a dokonce jsou k tomu ty medaile, tak je to manipulace, je to podvod. Jde o to, že je to švindl a jde o to, že je nutné za každou cenu zaměnit pojmy, překroutit průběh světových dějin. A proč bylo provedeno samo to zkreslení, sama ta záměna? Bylo to provedeno v konkrétních historických podmínkách. Kdyby už nebyl ten datum 3. září dnem smutku po těch dětech z Beslanu, ta otázka nebyla tak ostře vnímána, nemělo by to takové politické pozadí. Bylo by možné k tomu přistupovat v klidu a my bychom mohli jen přivítat, pokud by státní Duma, Rada federace obnovili svátek 3. září jako den porážky Japonska. To bychom mohli jen přivítat. Vždyť v roce je bohužel jen 365 dnů a v různých dnech roku prostě docházelo k různým událostem. Takže je možné odlišit, že jednou událostí byla porážka Japonska a druhou událostí smrt těch dětí. To se dá pochopit a je možné to skloubit. Ale ta otázka přenesení data ze 2. září, kdy byl reálně podepsán akt kapitulace, na 3. září je podmíněna jen jedinou věcí, vytvořením podmínek pro Majdan, vytvořením podmínek pro provedení státního převratu v našem státě. Ale to se nepovedlo. Není dost páry. A tady bych všem liberastům, kteří si myslí, že vyhráli, řekl, že sami nechápou, co udělali. Tím, že přenesli den konce války na 3. září, velice silně rozvázali Putinovi ruce a umožnili provést velice závažný manévr v globální politice. Ta hra teprve začíná. A některým trochu napovím, že 3. září se od nedávné doby stává stále větším státním a celonárodním svátkem v Číně. Protože 3. září tam stejně jako v SSSR slavili den porážky militaristického Japonska a slaví ho doposud. A kam je přenášeno centrum koncentrace řízení? Ale o tom budeme mluvit v procesu, nebudeme nyní napovídat co a jak. V každém případě však Putinovi velice rozvázali ruce, umožnili velice závažný manévr. Všichni podpindosníci si sami vykopali díru, jámu. A další otázka se také váže k minulému pořadu. Světlana tam položila následující otázku. Ten koronavirus jakoby byl speciálně načasován k těm nejdůležitějším událostem v Rusku. Hlasování o změnách v ústavě a oslava 75. výročí vítězství. Byla to náhoda nebo informační útok sledující nějaké cíle? A v souvislosti s tím tu máme otázku, lomeno výčitku, směřovanou na vás, Valerii Viktoroviči. A na samotnou otázku jste neodpověděl. No tak odpovíme nyní. Ne, speciálně to plánováno nebylo. Ale je nutné si uvědomit jednoduchou věc a vracíme se k tomu, čím jsem začal svou odpověď na předchozí otázku. Všechny hlavy států ve všech státech světa vždy za všech dob řídí v podmínkách tlaku vyvíjeného klanově korporativními skupinami
které se tak snaží dosahovat svých klanově korporativních zájmů. A nadnárodní řízení se vždy střetává se zájmy státních elit. Když byl plánován tento manévr na provedení přestavby světa, tak bylo v plánu provést ho na základě jiného schématu. V plánu bylo, že Čína přijme ta opatření, která přijala, a že potom ten virus trochu zasáhne i Evropu. Pamatujete se na ten rating ukazující, jak jsou které státy připraveny na koronavirus? Podle něj byly nejvíce připraveny USA, lépe než všichni ostatní. USA měly ten koronavir zdolat raz, dva a předvést, jak si s tím Trump poradil, jak vše zvládl. A jak to v USA vypadá nyní? Vůbec nic neprobíhá tak, jak to bylo v plánu. Je tam teď nejsložitější situace ve světě. A v západním tisku jsou již se vší vážností zveřejňovány různé odborné názory, že proti obyvatelstvu USA byla v některých místech použita biologická zbraň. Zda to tak je či ne, je ještě zapotřebí zjistit. Ale je velmi mnoho informací ukazujících na to, že tento názor má nejen právo na svou existenci, ale že je celkem dost podložen argumenty i faktologií. Takže co se vlastně stalo? Když se globální prediktor rozhodl zorganizovat globální divadélko, aby díky němu přestavil celý svět, tak naplánoval s ohledem na každý stát realizovat určité akce. A v tomto ohledu bylo s Putinem. Opakuji, že Putin neustále vede dialog, který může uslyšet kdokoliv, kdo má znalosti KSB a DVTR. Stačí se dívat, poslouchat a všechno je to vidět. Putin měl dohodu, že pro zajištění manévru, který potřebují provést globalisté, bude nutné zvýšit zdrojovou stabilitu Ruska, což vyžaduje provedení určitých změn v ústavě. Všechno bylo dohodnuto. My tady taky předvedeme potřebný počet lidí nemocných koronavirem a tak dále, ale uděláme to tak, aby u nás byly v termínu přijaty ty změny. V tomto ohledu se nejedná o podraz ze strany globalistů, to je třeba chápat. Ten problém spočívá v tom, že globalisté opět nezvládli uřídit americkou státní elitu. Takže vážení přátelé, ty naše úvahy v tomto smyslu, že americká státní elita se brání urputněji, než se zřejmě čekalo, byly správné. Pokračujeme. Za prvé, v tomto komplexu, o kterém neustále mluvíme, není to samozřejmě úplně poprvé. Je mnoho případů, kdy globalisté nezvládli americkou státní elitu. Teď mám na mysli ten ISIL, který měl ustupovat před Íránem, který ho měl všude vítězně v uvozovkách pobíjet, no a ISIL měl ještě předtím smést všechny státy na své cestě Evropou a vytvořit evropský islámský chalífát. Jenže to nevyšlo, protože ISIL, který je sám o sobě nepravidelnou armádou USA, začal proti Iránu bojovat doopravdy a ten si s ním nedokázal poradit. A tak byl ten problém likvidace ISIL vyřešen, až když Rusko vstoupilo do Sýrie, do té války, až potom americkou státní elitu v tomto ohledu přiskřípli. Když kvůli přestavbě USA, kvůli tomu, aby se uzavřeli do sebe v hranicích národního státu, aby přestali plnit roli mezinárodního četníka, globalisté dosadili do jejich čela Trumpa, který dostal na starosti realizaci procesu přeformátování USA, jak to svého času prováděl Gorbačov a Jelcin, jenže těm se to nepovedlo a Trumpovi a jeho nástupci to vyjít musí, aby jaderná energetika byla pod kontrolou, stejně jako jaderné zbraně a tak dále. Aby Spojené státy jako stát rozebrali a zase poskládali, ale už v jiné kvalitě.
Takže kvůli tomu dosadili Trumpa. A jen si vzpomeňte, jak se americká státní elita bránila Trumpovu zvolení. Bránila se natolik silně a tvrdě, že potom byla sama šokovaná, když Trump přesto vyhrál a ona proti tomu nic nezmohla. Ale nikam přece nezmizel ten zájem americké státní elity svrhnout Trumpa a zachovat postavení USA jako mezinárodního četníka, aby mohli dál okrádat jiné státy. Oni už jsou nuceni řešit vyřazení dvou letadlových lodí, rozebrat je do šrotu. Nemají dost sil, aby si udrželi současné bojové skupiny letadlových lodí, nemluvě o zvyšování své vojenské přítomnosti. Jenže státní elita to pořád nechápe, oni si myslí, vždyť máme všechny koupené. V Rusku máme Vološina, Medvěděva, Šuvalova a další tu chátru. A tak to ve všech státech. Ti lidé nám všechny ty státy položí k nohám. Tak to hodnotí všechny státy a myslí si, že si vždy všude potřebné dokážou prosadit. Na všechny si došlápnout. Vůbec nepochopili ani takovou jednoduchou věc, jak silně už byla Čína odstřihnuta od řízení ze strany USA. Mám na mysli na úrovni elit v průběhu té epidemie koronaviru, když se Čína uzavřela. Vždyť USA fakticky přišly o možnost ovlivňovat vnitřní politiku Číny. Americká státní elita o tu možnost přišla. Osobní vazby byly narušeny, přestřiženy. Někdo byl zproštěn funkce, někdo se stáhnul sám. Ne ve smyslu, že by ho zavřeli do vězení, jednoduše se stáhnul do ústraní. Já radši vyčkám stranou, než si to tam mezi sebou vyřídíte. Bylo toho dosaženo různými způsoby a oni si toho nějak zvlášť nevšimli, vůbec totiž nechápou, že se svět globálně změnil. Oni si postavili hlavu a snaží se svrhnout Trumpa a za každou cenu zachovat postavení USA jako mezinárodního četníka. Americká státní elita v tomto ohledu ohrožuje budoucnost celého světa jako opice s granátem v ruce. Oni vůbec nerozumí státnímu řízení ani nadnárodnímu řízení. Oni o následcích vůbec nepřemýšlejí, byli neustále pod vedením globalistů a proto se jim řízení dařilo. A teď si myslí, že to umí oni sami, jenže jakmile dojde na praxi, tak se ukáže, že žádné takové znalosti nemají. A americká státní elita, a té je její vlastní národ ukradený, ona v té epidemii koronaviru uviděla svou příležitost. Neboť Trump prohlašoval, že to období USA překonají levou zadní, také zveřejněné ratingy tomu napovídali, všechno to nahrávalo Trumpovi a tak se rozhodli, že Trumpa podrazí. Takže tam, kde je státní elita silná, se spustila epidemie koronaviru. A teď se snaží ze všech sil válcovat Trumpa, kde jen můžou. Jak jen můžou? Vznikla tu ta otázka ropy. Saúdská Arábie začala tlačit na Rusko a to řeklo, ne, promiňte, my máme své vlastní státní zájmy. My máme nějakou svou státní politiku a nehodláme ustupovat ze svých zájmů ani od své politiky. A na tu dohodu nepřistoupilo. Trump musel vynaložit ohromné, obrovské úsilí, aby se v USA nezhroutil těžařský segment. Abychom se opět vrátili k tomu vzorci OPEC+, a bylo dosaženo takové dohody, která by umožnila zabránit zhroucení americké ekonomiky, neboť by se tam rozběhly nekontrolovatelné procesy. Jen se podívejte, jednotlivé státy už začaly mluvit o suverenitě, o své v uvozovkách nezávislosti. Oni už jsou připraveni se trhnout, může se to začít sypat, jenže pokud se to rozsype nekontrolovaně, nebude možné to dát opět dohromady a státní elita si to neuvědomuje. Oni chtějí svrhnout Trumpa. A co tedy dělají? Jeden z hráčů ropného trhu hodil najednou na trh všechny futures, které měl,
Takže se cena na ropu zhroutila do mínusových hodnot. Nejdůležitější bylo zavařit Trumpovi, svrhnout ho. A jaký to bude mít efekt na ekonomiku, s tím si vůbec hlavu nelámali. Nejdůležitější pro ně je zbavit se Trumpa. Je jasné, že se jednalo o spekulativní cenu, takže na to nikdo nezareagoval. Všichni znají hodnotu těch futures a jak fungují. A světová ekonomika se přesto přenesla. Ale vždyť ten útok byl veden s cílem svrhnout Trumpa. Jedním z mechanismů, jak svrhnout Trumpa, je i působení na Rusko. Počínaje rokem 1991 je Rusko bez jakéhokoliv fíkového listu, kterým se to krylo v době SSSR, neboť to začalo rokem 1955 a pak už to jen progresivně narůstalo, přičemž od roku 1971 jsme se již plně podřídili USA a začali svými zdroji jistit výslovně dolar. No a od roku 1991 bylo Rusko už otevřeně zahrádkou, vnitřním dvorečkem USA. Kolik zdrojů potřebovali, tolik si jich také z Ruska brali. U nás k tomu byla dosazena řídící elita, která pracovala výslovně pro zájmy USA. Čubajs, Jelcin, Vološin a další podobná chátra. Pro ně vždy bylo důležité posloužit páníčkovi. Rusko je nikdy nezajímalo, ani za mák. Rusko je pro ně jen dojná kráva a pak s nakradeným vypadnout za hranice. Jinak je Rusko absolutně nezajímá. Čubajs velice trpí tím, že mu přikázali, aby žil tady a nemůže vypadnout. Ano, nežije si tady špatně, je vydržovaný, miliardy mu vyčlenují, jen tak pro nic za nic, jeho rosnano. Za celou dobu své existence, přičemž za srovnatelnou dobu Stalin provedl industrializaci celého státu, se ještě ani nezačalo vyplácet, a to i za těch podmínek, kdy je na všech institutech úspěšný vývoj připisován Rosnanu. Ale mě Rosnano přece vůbec nefinancovalo a já bych chtěl, budeš-li se stavět na zadní, bude autorem tvého vynálezu někdo jiný. Což pak nevíme, jak funguje Rosnano? Takže ani v tomto ohledu Rosnano nic nedokázalo. A jak Rusku vždy pouštěl žilou, tak v tom Čubajs pokračuje dál, protože náš stát nenávidí. Nenávidí ruské lidi, jeho nenávist k Rusku a ruským lidem je zvířecí. Západ nenávidí Rusko racionálně a chápe, kdy je možné otěže popustit a kdy přitáhnout. Jenže podpindosníci uvnitř Ruska nenávidí Rusko iracionálně. Je to zvířecí nenávist s jediným cílem zničit Rusko a co bude dál, je jim úplně jedno. Na prvním místě je jejich služba páníčkovi. V tom tkví s ohledem na ně to velké nebezpečí. A když americká státní elita vidí tu iracionální nenávist podpindostníků uvnitř Ruska a ona se přece opírá právě o ně při svém působení na řízení Ruska, a když začalo být jasné a oni se nezastaví před ničím, když to potřebovali, tak demonstrativně nechali vybouchnout Sajansko-Sušenskou hydroelektrárnu. Demonstrativně, exemplárně, aby bylo jasné. Takže když se Gasudár obrací k lidem a říká, lidi, musíte sedět doma, tak to není jen tak. Myslíte si, že to je jen tak, že urychleně staví mobilní nemocnice? To vůbec není jen tak. Už jsem doporučoval přečíst si Válku. Všichni si musí uvědomit, že naplno běží válka.
Tohle jsou bojové akce války nového typu. My všichni jsme právě teď ve válce. Přečtěte si válku, abyste pochopili, jak probíhá dobývání a vzájemný boj. Válka to je soubor opatření zaměřených na zmocnění se cizích energetických, přírodních a lidských zdrojů. Je to komplex opatření na všech šesti prioritách se zohledněním všech pěti druhů sociální moci, pěti druhů sociální idiocie a všeho ostatního. Ale abyste pochopili, jak probíhá taková válka, musíte znát KSB a ovládat aparát DVTR. Když tohle budete znát, bude pro vás všechno očividné a jednoduché. Takže k tomu selhání došlo právě na tomto místě. Americká státní elita se začala bránit Trumpovi, omlouvám se, globalistům, a tlačit na Trumpa. S daleko větší silou aktivovala všechny zdroje pod svou kontrolou uvnitř státu, kde jakého státu světa a obzvláště uvnitř Ruska. A proto bylo nutné přejít na ten režim odkladu hlasování o změnách v ústavě, což je dokonce lepší, protože lidé budou mít čas lépe těm změnám porozumět a pochopit jejich potřebnost, bylo nutné vzdát se vojenské přehlídky. Ale když na bojišti hvízdají kulky a vybuchují nálože, tak se tudy nedá slavnostně pochodovat. Protože by to všichni zaplatili svým životem. Je třeba chápat, jaká teď probíhá válka, jaké jsou metody vedení této války. Že bojiště je dnes všude, všude, celá planeta Země, veškeré její území je teď jedním velkým bojištěm. A Rusko je jedním z úseků, kde je to nejintenzivnější, kde probíhá nejintenzivnější bitva. Protože jestliže se americké státní elitě povede provést státní převrat, kvůli kterému všude ze všech sil zvyšují napětí, vysílají takzvané covid-disidenty, aby lidé někde sehnali, lidi někde sehnali do většího houfu, na který by se dala použít biologická zbraň, a využívají tu politiku s přenosem dat. To všechno dělají jen z jednoho prostého důvodu, že potřebují zkrušit Rusko. Provést státní převrat v Rusku a díky ruským zdrojům svrhnout Trumpa. Jenže potom se civilizace na planetě Zemi zhroutí. O tom ale americká státní elita vůbec nepřemýšlí, oni to nechápou. Jde to mimo okruh jejich chápání. Když o tom někomu řeknete, tak zareaguje ha, ha, chy, chy, co je to za pitomosti, co si to vymýšlíš. Celá staletí to takto běželo a najednou, no ano, najednou, protože na základě zákona času žijeme ve zcela jiné společnosti. A tato společnost se nachází na zcela jiné technologické úrovni svého rozvoje. Černobylská jaderná elektrárna, to jsem se přeřekl kvůli té sajansko-šušenské hydroelektrárně, to byl jen takový malý zvoneček. Bhopalská katastrofa, to byl také jen takový malý zvoneček. Všechno se to může začít sypat s daleko větší silou. A potom se na celé planetě Zemi nenajde jediné místečko, kde by se dalo schovat se zachováním této civilizační úrovně, a budeme tu mít opět předpotopní civilizaci, která zmizela v nenávratnu. A jak to bude vypadat po potopě, pokud vůbec bude lidem zhora dovoleno nějakou civilizaci obnovit? Ale americká státní elita o tom nepřemýšlí, absolutně je to nezajímá. Oni vedou svět ke globální katastrofě a rasionští podpindostníci dělají všechno možné,
aby v tom svým páníčkům pomohli a zlikvidovali Rusko. Proto je nutné přistupovat k takovým tvrdým opatřením a snažit se to takto zastavit. Opakuji, že probíhá válka. Je třeba si uvědomit, že jsme ve válce. A co je ještě nutné k tomu v tomto ohledu dodat? Jedná se o bonus, který se teď globální prediktor zcela určitě pokusí využít. Poté, kdy skončí celá ta hysterie okolo koronaviru, kdy skončí samoizolace, bude společnost tvárná. No, víte, jako modelína. Bude z ní moci být vymodelováno cokoliv. Je to totiž tak, že žije-li člověk svým obvyklým životem, je velice těžké přenastavit jeho vědomí. Ale když ty lidi zavřou, vystresují, tak když vstoupí do nového světa, jsou připraveni přijmout nová životní pravidla zcela přirozeným způsobem. V Rusku tedy musíme být na ten okamžik připraveni. Musíme se už teď připravovat na to, že to bude použito proti obyvatelstvu Ruska. Musíme se na to už teď připravit a ochránit se. A co je k tomu zapotřebí? Mít příslušné znalosti o řízení složitých sociálních supersystémů. Ty znalosti, které jsou vyloženy v KSB a v jejím pilíři, kterým je DVTR, je nezbytné tohle všechno si osvojit. A musíte si uvědomit, že bez DVTR koncepci v životě uplatnit nedokážete, ale stejně tak je DVTR bez koncepce také k ničemu. Je to totiž jeden celek. Doufám, že jsem nyní odpověděl. Nebylo to speciálně takto zamýšleno, ale vzhledem k tomu, že ani jeden proces neprobíhá přesně tak, jak byl naplánován, protože se vždy zapojí další zainteresované subjekty řízení, které začnou na tento proces působit podle svých vlastních zájmů, je vždy nutné manévrovat. A zde ten odpor americké státní elity vedl k tomu, že globalisté museli začít manévrovat tímto způsobem. To ale vůbec nic nemění na tom, že je třeba provést ty změny v ruské ústavě a provést vojenskou přehlídku vítězství. To byly všechny otázky. V podstatě jsem už řekl, jak moc jsou potřebné znalosti, teoretické znalosti, o fungování složitých sociálních supersystémů. Proto využijte čas, ten současný volný čas, a připravujte se na to, abyste ubránili zájmy své i své rodiny. Studujte KSB, studujte DVTR, stávejte se konceptuálně mocnými, braňte zájmy své i své rodiny. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí do příštích setkání. Tak vážení a milí přátelé, to byl výživný díl, obzvláště ten konec. A dá se říct, že nám to vysvětluje i to, jak ty procesy probíhají u nás, že podpindusníci, tedy pražská kavárna, dělá psí kusy a to všechno, co se tady děje okolo pana Koláře a Hřiba a odporného Řeporyjce, to všechno je možné zřejmě hlavně díky tomu, že americká státní elita po celém světě se úporně brání a snaží se ze všech sil zvrátit běh událostí, zůstat u moci, což by, jak vysvětlil Valerij Viktorovič, znamenalo chaos po celé zemi, respektive zhroucení civilizace na planetě Zemi. Tak doufejme, že tento boj, tuto válku, která běží úplně všude, v úplně celém světě, takže ji vyhrají síly dobra.
Já vám všem nyní již děkuji za pozornost a přeji vám pěkný večer.